Ahoj, tady je Markéta Bumby a Látkovky.cz. Dneska vám chci představit plenku, která je hodně podceňovaná, ale kdykoliv ji ukazuju někomu naživo, tak vzbudí vždycky nadšení. A je to zavazovací plenka Disana. Je to tahle tam měkoučká plenka, s kterou podle obrázku většinou nikdo neví, co si s ní počít. A protože je potřeba ji právě vidět naživo, tak dneska v rámci našeho projektu Osahajte si plenky očima, ji ukážeme si, jak se do ní děťátko zabaluje a jak se používá a jaké jsou její přednosti. Tak pojďme na to, Disana zavazovací plenka. Tak hlavní výhoda téhle plenky je to, že nemá vůbec žádné gumičky, vůbec žádné nastavování velikosti a přizpůsobí se úplně přesně tak, jak potřebujeme. Já jsem poprvé tuhle plenku viděla v akci na nedonošeném miminku, který měl kolem 2 kil a bylo zabalený vlastně jenom do tadyhle z té zavazovačky se čtvercovkou, on neměl ani žádné svrchní kalhotky a na tu úplně tenoučkou pokožku to bylo naprosto parádní. Takže tahle plenka nemá žádnou extra savou vrstvu, něco samozřejmě saje částečně, ale ještě je potřeba většinou do toho přidat nějakou vkládačku. Tahle je třeba novorozenecká pro opravdu extra štíhlý balení a nebo nejčastěji se to používá právě se čtvercovkama. Takže já jsem si tady vypůjčila bambulik čtvercovku a složíme to na nudly. Nudle je takhle na 6 a necháme ten sklad asi takhle. Tu plenku můžete dát dovnitř, jakoby tady do té půlky, to je pak takový celý upravenější, a nebo ji můžete normálně položit tady na tu část. Já jsem ještě ráda tu přední část si ohla takhle dopředu, abych získala ještě trochu savou vrstvu a zároveň míň podzadeček. Jo, a tady vlastně tu zadní část takhle ohneme. A tím zkrátíme velikost. Takže teď plenku nasadíme na miminko, máme ji tu připravenou, podsuneme pod zádíčka, přetáhneme takhle ty boční uši, pokusíme se je podržet, protáhneme plínu. Tak a teď přichází ta nejnáročnější část, která se líp dělá na lidských miminech, než na hadrové panence, a to jsou ty šňůrky, které potřebuju dostat, překřížit pod zádičkama a na přední části na bříšku udělám mašličku. A je to hotovo. Víte, že plenka perfektně tady těsní kolem nožiček, zároveň je to jemný lem, který nebude otlačovat ani hubená miminka. A na tuhle plenku potom můžeme dát svrchní kalhotky. Obvykle se používají tady s těma vlňáčkama, takže ty nám dáme takhle, jedna nožička, pojď, a druhá nožička, hop, a jemně přitáhneme. Se na těch lidských miminkách to jde o dost líp, než tady na těch látkových nožičkách. Tak. To, že jsou ty vlňáčky takhle až do podpaždí, to je úplně v pořádku. Oni zároveň chrání vlastně zádička miminka a nejsou tam zase gumičky v pase díky tomu vysokému nápletu. Takže takhle je ta plenka zabalená a samozřejmě můžeme ale použít, když chceme, můžeme použít i půl. Normální klasický půl svrchňáčky. Já jsem si tady vzala Totsbots, pínaty, velikost 1. Takže normálně použiju, zasuchám a vidíte, že mi tady zůstala plenka vlastně vyčuhovat, takže to musím všechno zapravit tak, aby se všechno schovalo. Protože pokud by mi zůstalo něco tady čouhat, tak to bude provlhat. Tady máme mimino. Když to tady bude takhle na tom kraji, tak to obvykle ničemu nevadí. A přebaleno. Tahle plenka je i dobrá na noc, protože právě umožňuje podchytit vlastně, nebo dát dohromady víc různých vkládaček z extrasavých materiálů, a vlastně umožní celý to noční balení, když děti v noci nepřebalujete, tak umožní to dát dokupy a pěkně podržet, a na to, když dáte vlňáčky, tak je to úplně perfektní řešení na noc a zároveň obrovská výhoda ještě tady z těch plenek zavazovacích Disana je, že rychle schnou, takže v kombinaci se čtvercovkama je to vlastně perfektní řešení do míst, kde potřebujete rychle sušit. Tak to byly Disany zavazovačky. Já doufám, že jste pochopili, jak fungují a že se můžete líp rozhodnout, jestli to je plenka pro vás nebo ne. Mějte se parádně, tady je Markéta Bumby a Látkovky CZ. Ahoj!